Ahoj, jsi tam už? Halo? No? Ty jsi nejfejk? Jo. Proč máš takový jiný hlas než na plechu? To je můj pravý hlas. A ty si ho upravuješ, když děláš na plechu, nebo jak? Cože? Ty si ho upravuješ, když děláš na plechu, nebo jak? Jo. Tak si ho uprav teď, ať zníš jako nejfejk. Teď to nemám věci. A jaký program na to používáš? Já nevím, použij kameraman a tak. Aha. A bude zítra teda ten živě na plechu, jak jsi psal? Aha. Co? Jsi tam? Jo? Jsi propůj kamaráda. Pojď. Chceš si zahrát ve skupině? Na Minecraftu? Já? No. A vy máte Minecraft? Já jo. A máte ho koupený, jo? Nemám koupený. Já taky mám. A jak jste? Se bych se byl s tím blám. Já se bych se byl s ním. Na jakým serveru budem hrát? Co? Minecrafta. Já bych chtěl hrát na Minuj. Tak jo. Jak se to jmenuje? Minuj. Na čem jsi to vyhledal? Na Minuj.cz. Na seznamu nebo na Google? Na Google jsem to hledala. Když tam dáš minuj.cz, tak už ti to najde. Máš to? Ještě ne. Jo. On tam hraje třeba Minecrafták, Gogo, Ježích. Všechny lidi. No. Musím se přihlásit nebo ne? Tam se musíš právě přihlásit, tam se prvně musíš zaregistrovat a pak přihlásit. Já mám server, kde se nemusím přihlásit. Aha. A kde se zaregistrovat? Cože? Kde zaregistrovat? Jestli se musí zaregistrovat, nebo co? Ne, kde to je, já to nemůžu najít. Tam někde nahoře je lištička, tam je napsáno registrace. Myslím, že modrý je to takový... Modrý lištička. No, na modrým mám Facebook. A hledáš to na té stránce? Mám Google a dal jsem miny.cz. Aha. Tak nevím, já jsem se tam registroval, takže tam byl takový taková lištička modrá a pak už to normálně šlo. A dal jsem to první na Google. No to bylo hnedka to první, minuj.cz, i když to zadáš do toho, tak mi to najde. Tak počkej, já jsem dal druhý. A musím ti ještě na něco zeptat, nejfejku. No. Kdy budeš zase točit manuály? Buď za týden, anebo hned zítra, jak jsem psal. A bude fakt na to téma, jak jsi mi psal, nebo na jaký bude téma? Pubertácký dezo. A to jste zase točili s tím Lukášem a Davidem? Mhm. Už to vidím. Já to přihlásím. A že seš a ty? Mhm. A kdo seš teda? Sebastian. Kdo? Sebastian. Asi ten nejfejk, co točí ty videa na YouTube? No. Když si zadáš na Facebooku nejfejk, tak si mě přidej. Já jsem ale ve tvý skupině jenom, jak tam jsou ty vykřičníky a nejfejk. Jo.
Martin. Jo? Můžu si říct. Ne. Tak se s ním promluv. No co? Šebi, můžeš se s ním mluvit. Můžeš ty. A Martin? Jo? Můžeš se přihlášit na Facebook. Můžeš se přihlášit na Facebook, tak jo? Už jdu přihlášovat na Facebook. Jak se jmenuješ, ty Cory Crafter? Cory Craft. Když to tam dáš, Cory Craft, a teď nevím, jestli mám tečka 23, anebo jenom 23. Zkus to, jestli mě to najde. Máš tam creepera? No, měl bych mít. Tak už tě vidím. Sebe? No, to já. Já jsem přihlásil na Facebooku. Už. Počkej. Já tě možná mám? Mně, už jsi našel, nebo koho? Sebe, já tě ukážu, to je. Teď nevím, kde je, bo já mám tady si vyskávám, nemusím. Tak a kolik je ti nejfejku let? 29. 29? A to máš jako tak změněný hlas, že tak nezníš? Haló? No? Fakt je ti 29? Jo. Jo, Marti. Jo. Kolik je 14 krát 12? Nechce se mi počítat. Nejsem ve škole. Já vím, ale 29-letý člověk by to věděl, 14 krát 12. Počkej. Můžeš to spočítat na kalkulačce. Nebo na mobilu, jestli máš. 69. To je teda 168. A spočítal jsi to z hlavy, nebo na kalkulačce? Z hlavy. Skoro, že nemám kameru. Proč? Chci to ukázat. Aha. A jaký je třeba hlavní město třeba Švýcarska? Sebe? No? Když já zapnu kameru, koukej, zapnu kameru. Jestli mi to ukázat, tak hned mi to zmizí. To je divný zář. Co jo? Švýcarska? No, hlavní město Švýcarska. Marti? Marti? Jo? Jo? Hlavní město Švýcarska. Jsem na Facebooku. Nemůžu se vzpomenout. Počkej, přihlaš se na Facebook. Jo, jsem přihlášená. Ty. Jo? Počkej. Cory Crafter, přihlaš se na Facebook. Jinak si tě nemůžu přidat. Jako ten, jak jsi mi říkal, to nejfake. No? Tak počkej, já se podívám, jestli to najdu. Jsou tam mezery, nebo je to za sebou napsáno? Okay. Mm. Pešno. Proč se ptáš, kolik mi je roku?
No protože nezníš jako nejfake, já si tě vždycky jako pamatuju z těch videí a tady zníš úplně jinak. Tam se zničí počítačově. Aha. Ale vždycky, když třeba děláš živě na plechu, tak tam máš ten hlas taky takovej. A tady... Tady ne. Já vím. A co používáš teda za ten program, aby se to změnilo? Já nevím, co dělají ty režiséry. A kolik je tobě? Mně bude 23. To by moje jmenu je Martí? Jo? To by už je Minecraft? Já se kouknu, jo? Se kouknu. Máš mě tam? Na Facebooku. Kolikrát? Já ti pořád hledám, já tady vždycky najdu jenom toho jednoho nejfejka s těma třema. Nejfejk jsem nikoho nenašel. Ještě jednou to zkusím. No jsem nejfejk. Pořád mi to nic nenachází. Ty jsi to napsal svý nebo zjel? Normálně jak se to píše nejfake. Z tohohle rozhovoru jsem měl neskutečně divný pocit. Ne proto, že by mě to nějak překvapilo, přeci jen na plechu slýchám i horší věci, ale zkrátka z toho, že tomu klukovi, co mi volal a co se za mě vydával, tak je 8 let a ještě vedle sebe měl bratrance, který mu je 5 let a oba prostě komunikovali přes Facebook, hráli Minecraft a já si myslím, že v takhle nízkém věku by ty děti měly dělat to, co děti dělají, to znamená hrají si, ale bez počítače, bez techniky, zkrátka hrají si venku s kamarády, hrají si s hračkami, to přeci děti dělají. Alespoň takhle já to vidím, protože když si vzpomenu na svoje dětství, tak tam jsem si skutečně hrál. Hrál jsem si s hračkami, hrál jsem si s kamarády venku a byl jsem obyčejné dítě jako milion přede mnou. Ale dneska se do toho dá ta technika a rodiče zkrátka chtějí nějakým způsobem zabavit to dítě a tak počítač, internet, hry, to je takové východisko pro ně, kdy je dokážou zabavit na několik let. Bohužel se to pak na ně promítne do budoucna a až čas ukáže, jak ta generace dneska těch 8letých dětí bude za těch 7-8 let vypadat, až jim bude 15-16. Jaký budou mít názory, jak se budou chovat, co budou dělat ve volném čase. Docela se toho bojím a možná byste se měli bát i vy. Každopádně pokud máte nějaký jiný názor nebo souhlasíte s tím mým, tak to napište do komentáře pod video. Díky moc za zhlédnutí videa a sayonara.